vítejte na tomto večeru na téma a tím tématem je správně se zamilovat. Po menších technických problémech bychom chtěli začít tuhle, tenhle večer typickým způsobem, protože prožíváme všichni dobu koronavirovou, která sebou nese spoustu výzev, boje proti téhle zákeřné nákaze, ale zároveň také nese s sebou spoustu různých příležitostí a dokonce i možná humorných, komických situací. Já jsem jednu takovou prožil, když jsem nedávno byl nakupovat v samou obsluze. Samozřejmě jsem měl na sobě roušku a víte, když máte brýle zároveň s rouškou, tak ty brýle se většinou zamlžují, pokud nemáte nějaké speciální. A dochází k tomu, že vy špatně vidíte. Dokonce já mám bifokální brýle, takže já špatně vidím, když se podívám dolů, tak nevidím skoro nic přes ty zamlžené brýle. A paní přede mnou nakupovala nějaké balené vody, zaplatila, ale to, co jsem nevěděl, je, že si je odložila přímo mě do cesty. Já jsem zaplatil, měl jsem několik věcí, neměl jsem tašku, držel jsem je v ruce. A jak jsem tak neviděl, co, je, co mám pod nohama, tak jsem přes ty vody letěl. A naštěstí jsem nespadl, ovšem asi tak dva metry do vzduchu vyletěly všechny věci, které jsem držel v ruce. A dalších pět minut jsem je sbíral a dalších pět minut ta paní něco říkala, přes roušku jsem jí nerozuměl, co vlastně říká. A jenom jsem říkal, to je v pořádku, to, to nic, to, to se může stát a tak dále. Takže vůbec nevím, jestli se omlouvala, ale každopádně já jsem jí to odpustil. A, takže jaké situace potkávají vás? My bychom dneska se chtěli trošičku odpoutat od tohoto tématu, protože jsou věci, které tady byly, jsou a budou. Navzdory nějaké, nějaké nákaze. A jednou z těch věcí jsou partnerské vztahy. Láska. Zamilovat se. Vy jako mladí lidé kteří se připravujete na své povolání, řešíte především dvě otázky. Tou první otázkou je, kým budu ve smyslu, jaké bude moje povolání, jaká bude moje práce, co budu dělat. A na to vás má připravit škola, což jistě velmi úspěšně také koná. A druhou otázkou je, s kým budu. Kdo bude mým životním partnerem? S kým půjdu životem? A spolu s tím se váže, vážou další otázky. Bude mě mít někdo opravdu rád, bude mě někdo opravdu milovat a budu já schopen někoho mít opravdově rád. Tyto věci, jako jsou jako partnerské vztahy, značně ovlivní kvalitu našeho života. Tak dovolte mi nejprve uh, uvést určité komplikující faktory, v otázce partnerských vztahů. Potom přejdeme na tři druhy lásky. Potom budeme mluvit o pěti oblastech kompatibility. Zda se hodím k té druhé osobě a ona ke mně. A nakonec můžeme zakončit otázkami, které jistě můžete psát do chatu a tady asistent mi je přinese na konci a pokusíme se, nebo je zhrne do nějakých okruhů a pokusíme se na ně odpovědět. Tak, komplikující faktory. Je celá řada komplikujících faktorů v otázce partnerských vztahů. Já bych zde zmínil dva. Tím prvním komplikujícím faktorem je skutečnost, že jsou rozdíly mezi muži a ženami. V 90. letech napsal Jeden psycholog, který se jmenuje John Gray, knihu o rozdílech mezi muži a ženami s názvem Muži jsou z Marsu, ženy z Venuše. Tahle kniha se stala bestsellerem v anglicky mluvících zemích a Gray vydělal, vydělal miliony dolarů. A vychází z toho, tato kniha, že jsou pozorovatelné rozdíly mezi muži a ženami, které přesahují fyzický rámec. A klade si otázku, odkud se vzali tyhle rozdíly. A nabízí v skutku originální řešení nebo vysvětlení. Před mnoha lety žili všichni muži na Marsu a všechny ženy na Venuši. V úplně jiných světech. A když se jední i druzí setkali společně na Zemi, tak byli nejprve fascinováni opačným pohlavím. A úplně si oblíbili opačné pohlaví, respektovali se vzájemně. Nicméně postupně zapomínali, že pochází z jiných světů, až nakonec na to úplně zapomněli a začali ty své odlišnosti milně interpretovat, milně vykládat a začali očekávat muži od žen, že budou jako oni, oni a ženy zase, že muži budou jako oni. Tohle je samozřejmě nerealistické očekávání a to vedlo a vede do posud ke spoustě frustrací. A zbytek knihy mluví Gray o rozdíle mezi muži a ženami a říká, že když těmhle rozdílům porozumíme, když je dokážeme uchopit a pojmenovat, tak se úroveň frustrace značně, značně sníží. O to možná, o těch rozdílech možná někdy jindy, možná v nějakém jiném večeru na tohle téma. Řeknu jenom tolik, že rozdíly rozhodně nemusí být překážkou v partnerských, pracovních ani přátelských vztazích. A věřte mi, že mluvím z vlastní zkušenosti. Pokud byste měli k tomuto tématu otázky, opět neváhejte je položit na četu. Tak to je první komplikující faktor. Jsou tu rozdíly mezi muži a ženami. Druhý komplikující faktor je, že je zde, panuje zde zmatek ohledně lásky. Jedno staré anglické přísloví praví si tím, kým se stal. A nikde to neplatí více než právě v oblasti lásky. To, jak pochopíš a jak uchopíš lásku dnes, předurčí to, jak ji budeš prožívat v budoucnosti. My žijeme v kultuře, kde je láska jako slovo a koncept skloňována ve všech pádech. Což ale neznamená, že se skutečně dozvíme, v čem láska spočívá. Jaká vlastně je skutečná láska. A ne všechny signály z naší kultury jsou signály eh, pravdivé. Je zde spousta fake news. Je zde spousta falešných signálů. A mnohé z těchto signálů, ať už falešných nebo správných, jsou vyjádřeny v písních. V populárních písních. A já bych se chtěl teďka velmi omluvit svému mladému publiku, protože já jsem, co se týče populární hudby, zamrzl někde v 80. možná i 70. letech. A všechny písně, které e, znám, tak pocházejí z tohoto období. A, takže například v jedné písni zpívá Petr Novák, český zpěvák, z jiných světů přiletěl jsem k vám. Ty jsi první, koho tady znám. Srdce, duše má je čistý list, nevím, co je nenávist a co je láska. A klé si otázku, co je to láska, to je název celé té písně. Odpověď se bohužel v textu této písně nedozvídáme. Nicméně byli jiní, kteří na to pohotově navázali, a to například Vladimír Myšík, který tvrdí, že ví, co je to láska. Říká, že láska je jako večernice plující černou oblohou. A nebo že je jako krásná loď, která nemá kapitána. A Petr Naď k tomu přidává, že láska je tu s námi, je všude přítomná, a že se nás chce dotknout. A pak jsou tu Nazaret, kteří objevili, že láska bolí. Možná znáte nádhernou baladu Love Hurts. Beatles tvrdili, že láska je vše, co potřebuješ. All you need is love. A opravdu nejgeniálnější odpověď na to, co je to láska, přináší duo Lucie Bílá Eva Farná v písni Láska je láska. Tak budu rád, když mi doporučíte opravdu nějakou současnou píseň, já si ji velice rád poslechnu a prostuduji její poselství. Jaké falešné zprávy nám vysílá naše kultura? Jednou z těchto zpráv je například to, že láska je pocit. Je to úžasný, nádherný, nepopsatelný pocit zamilovanosti. Bohužel, láska je spojená s pocitem, ale není pocit ve své podstatě. Nebo další z takových poselství je, že láska je sex. A nebo, že láska je o tom, co získám od toho druhého. To jsou určité fake news. Jak je rozlišit od těch pravých? Je to jako s bankovkami. Pokud chceme rozpoznat falzifikáty, nestudujeme falzifikáty, ale studujeme co? Pravou bankovku. A když se s ní seznámíme, blízce seznámíme se dobře s originálem, tak pak rozpoznáme to, co je ten falzifikát. O tom budeme mluvit za chvíli. Takže je zde zmatek ohledně toho, co je to opravdu láska a jsou zde další komplikující faktory, jako jsou třeba rozdíly mezi pohlavími. Dovolte mi říct, že jeden z důvodů, proč je tady ten zmatek ohledně lásky, je, že je, existuje víc než jeden druh lásky. A jeden autor, Josh McDowell, um, um, uvádí, že existují vlastně tři druhy lásky. Je zásadní si uvědomit, o jakém druhu lásky je řeč, a ještě zásadnější je identifikovat, o jaký druh lásky jde u mě ve vztahu k jiné osobě, k druhé osobě. Prvním typem lásky je láska miluj tě, pokud. Pro mnoho lidí je to jediný druh lásky, jaký kdy poznali. Je to láska podmínečná, je to láska, která si klade podmínky. Tuhle lásku můžeme dávat anebo přijímat, jen když jsou splněny určité požadavky. Takže například tatínek řekne, pokud budeš hodná holčička, tatínek tě bude mít rád. A nebo pokud budeš poslouchat, pokud budeš mít dobré známky, pokud uděláš to nebo ono, anebo naopak nebudeš dělat to nebo ono, budeme tě mít rádi s maminkou. A podobně je tento druh lásky vyjádřen častokrát tímto způsobem. Pokud se se mnou vyspíš, tak tě budu mít rád. Pokud mě uspokojíš, jako milance, nebo pokud mě uspokojíš svojí výplatou, nebo svojí šikovností, nebo svojím osobním kouzlem, pak tě budu milovat. Je to vlastně výměný obchod. Ty mi dáš tohle a já tobě zase to. A ve své podstatě je to láska sebestředná, je to láska sobecká, která myslí především hlavně na sebe. Nemiluješ touhle láskou, pokud ji miluješ, tak nemiluješ vlastně toho druhého člověka, ale miluješ sám sebe. Navíc je to laciná láska, protože často ten vztah redukuje na jeho určité aspekty, především fyzické aspekty fyzický vzhled, sex, přitažlivost. Ale zároveň, přátelé, je to. Láska, která je draze vykoupená. Co ti myslím? Pokud jste v roli toho, kdo má pouze uspokojovat tužby nebo potřeby toho druhého, ať už jsou to sexuální nebo jiné potřeby, tak je to degradující. Je to dehonestující. Láska pokud je jako taková návnada na háčku, kterou spolknete a která vás nenasytí. Je sebedestruktivní. Láska, pokud je sebedestruktivní. Je jen otázkou času, kdy jeden či druhý nebude moci nebo nebude chtít naplnit požadavky svého partnera nebo partnerky. A tahle láska je také důvodem, proč se mnoho manželství velice záhy rozpadá, Brzy po sňatku dochází u těchto manželství založených na tomto typu lásky k rozvodům. Partner totiž dojde ke zjištění, že se zamiloval ne do skutečného partnera ale, nebo partnerky, ale zamiloval se do své romantické představy o něm nebo o ní. A když časem zjistí, kým partner či partnerka skutečně je, tak když přestanou být zároveň s tím jeho očekávání naplňována, tak se ta láska změní v nenávist a vztah se rozpadá. A otázkou je, zda některé naše vztahy, ať už přátelské, pracovní nebo partnerské, náhodou nespadají do téhle kategorie. Druhý typ lásky. Je to láska miluji tě, protože. Pravděpodobně je to nejrozšířenější druh lásky. Na jeho základě asi nejvíce lidí vstupuje do manželství. Je to láska založená na vlastnostech, na schopnostech nebo dovednostech či názorech či, a nebo hodnotách toho druhého člověka. Miluji tě, protože Jsi hezká, miluji tě, protože jsi bohatý, inteligentní, okouzlující, pracovitá, přítažlivá, vtipný, společenský a podobně. Tehle ty lásky je založený na některých vlastnostech toho druhého člověka, je založená na části toho, kým ta druhá osoba je. Je to vyšší ty lásky než láska pokud. Když nás někdo miluje touto láskou, tak víme, že na nás je něco, co je hodné lásky, co je milování hodné. Lásku pokud si musíme zasloužit. Láska protože nevyžaduje tolik úsilí jako láska pokud, abychom se zalíbili druhé osobě. Nicméně jinak, na tom nebudeme o moc lépe u této lásky než u té první, než u té lásky pokud. Protože když přijde někdo hezčí, nebo bohatší, nebo inteligentnější, nebo zábavnější, tak potom se obrátíme k tomu, co je lepší. Pokud ta daná kvalita, o kterou se tato láska opírá, třeba selže nebo přestane být taková, nebo přijde někdo s lepší kvalitou, rozvinutější kvalitou, tak dojde k touze prožít větší uspokojení tím, že odejdu z tohoto vztahu do druhého vztahu. Další problém této lásky je ten, že tahle láska má dvě tváře. Jednu, tu, co ukazuje na venek, tu, co ukazuje světu, a druhou, tu, kterou máme uvnitř, kterou máme v našem nitru. A tuto vnitřní tvář zná jenom málo lidí, pokud vůbec někdo. Lidé, co milují a jsou milo, nebo jsou milováni láskou, protože se velice obávají odhalit své skutečné já. Zatím totiž stojí Zatím strachem je to, že budou odmítnuti. Pokud máme obavu ukázat svou pravou tvář ze strachu z odmítnutí druhou osobou, pak se jedná o lásku protože. Tento druh lásky má potenciál vydržet déle než láska pokud, než ta předchozí, ale dlouhodobě se nedá udržet. A manželství založené na této lásce se buď fakticky, anebo vnitřně de facto rozvádí, rozpadá. Třetí druh lásky je láska miluj tě, tečka. Nebo miluj tě, přes, přestože. Je to láska, která si neklade podmínky. Je to rizí láska, čistá láska, láska, kterou bych každému přál. A také si myslím, že je to láska, kterou každý z nás touží zakusit a zakoušet. Miluji tě bez ohledu na to, že se může objevit něco, co jsem o tobě doposud nevěděl, nevěděla. Miluji tě bez ohledu na to, co se s tebou stane, jestli například přibereš na váze, nebo jestli onemocníš, nebo jestli ztratíš zaměstnání, přestaneš tolik vydělávat, jestli ztratíš krásu a podobně. Budu tě milovat, ať se stane cokoliv. Nemůžeš udělat nic, co by ohrozilo moji lásku. Miluji tě. Tečka. Zároveň se ale nejedná o slepou lásku. Tato láska neignoruje chyby a nedostatky. Přijímá druhého takového, jaký je, i s jeho chybami a nedostatky, a přijímá ho bez výhrad a nepožaduje nic naspět. Tuto lásku si nelze zasloužit. Také ji není možné ztratit. Není na nic vázaná, není s ničím spojená. S žádnou vlastností nebo schopností je odlišná, je jiná než láska protože. A tato láska vyžaduje dospělost, vyžaduje zralost člověka. Vyžaduje člověka, který je připraven nejenom brát, ale také dávat. A nic neočekávat naspět. Člověk bere proto, aby zaplnil nějaké prázdné místo uvnitř. Člověk, který je dospělý a miluje touto láskou, nepotřebuje zaplnit nic prázdného, co je v něm, protože to prázdné místo je zaplněno. Je to láska, co mohu do toho vztahu přinést, a ne, co si mohu z něho vzít. Je nádherná. Je neodolatelná. Kdo by po takové lásce netoužil? Miluji tě, tečka. Dávám se ti. Dávám se ti bez výhrada dobrovolně. Musím říct, že moje žena Danka mě miluje takovou láskou. Jsem šťastný člověk. A já miluji ji. Ale ne, že bychom se milovali dokonale. Naše láska má spoustu chyb a problémů. Naposled jsme na nějaké chyby a problémy z mé strany narazili včera. Na podzim budeme slavit 30. výročí naší svatby. A dnes se máme po 30 letech rádi více, než jsme se měli předtím na začátku. Náš vztah, naše láska stále roste a stále se učíme. Naše láska se více či méně blíží originálu. Blíží se předloze. Blíží se pravé lásce. Co je pro nás tím originálem? Tou pravou láskou. Tou pravou bankovkou, podle níž se dají rozlišit ty, které jsou nehodnotné. Jsme křesťané, jeden i druhý. A Bible říká, kniha, které věříme, říká, že Bůh je láska. On je autorem a předlohou lásky. Lásky bez podmínek, dokonalé lásky. A touhle láskou zároveň miluje člověka. Dovolte mi přečíst, co o této lásce napsal a poštol Pavel ve 13. kapitole prvního listu Korinským. Láska je trpělivá, laskavá, nezávidí, láska se nevychloubá a není domýšlivá. Láska nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydráždit, nepočítá křivdy. Nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, láska věří, láska má naději, láska vytrvá. Láska nikdy nezanikne. Taková je Boží láska. Takovou láskou Bůh miluje mě i tebe. A takovou lásku ti prokázal, když obětoval to nejdražší, co měl, když obětoval pro tebe a pro mě svého syna. Rád bych k tomu přečetl z páté kapitoly listu Římanům, dva krátké verše, 6 až 8. Když jsme ještě byli bezmocní v čas, který Bůh učinil, zemřel Kristus za bezbožné. Sotva kdo to v podstoupit smrt za spravedlivého člověka, i když za takového by se snad někdo odvážil nasadit život. Bůh však prokazuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. Bůh prokázal svou lásku k nám tím a neočekával nic naspět navzdory tomu, že jsme žili ve vzpouře proti němu, v hříchu vůči němu, tak nás miloval. Pro to, aby nás miloval, jsme nic nemohli udělat. A tohle je ten originál lásky. Můžeme ho pouze přijmout, anebo ho můžeme odmítnout. Ale nemůžeme si ho zasloužit. Ježíš svou smrtí na kříži, kterou si budeme záhy připomínat o Velikonocích, přinesl oběť, zaplatil pokutu za naše, náš hřích a naši vzpouru vůči něm. A když se spolehneme na něho a když uvěříme v něho, v jeho lásku a dobrotu, tak se jeho smrt stane na místo naší smrti. A my se stáváme těmi, kteří jsou naplněni jeho láskou. A začínáme ji poznávat víc a víc. Pro nás s Dankou, tedy poznávat Boha a poznávat jeho lásku, je poznávání onoho originálu lásky, onoho modelu, vzoru pro lásku. Přijat Boží lásku a být si vědom, že takto jsem milován, znamená pro mě uspokojení mé nejhlubší potřeby, uspokojení toho prázdného místa ve mně, mé touhy po lásce. A jenom Bůh mě zná dokonale. On ví, jaká je moje pravá tvář a přesto mě miluje. Jeho láska definuje to, kým jsem, dává mi identitu a zároveň mě osvobozuje k tomu, abych mohl milovat druhého člověka a nečekat nic naspět. Jeho láska mě i moji manželku nás zmocňuje a uschopňuje, abychom se milovali navzájem. A my jsme rozhodnutí se milovat až do konce. Milovat se tak, že spolu se stárnem. Což se nám poměrně dobře dáří. Tak, <kým> hodíme se k sobě. Jaké jsou znaky nebo oblasti toho, zda se hodím k té druhé osobě? Dovolte mi říct pět takových oblastí, jejich, jejich celá řada. První oblastí je, já jsem ji nazval, Bůh. A je to vlastně otázka světonázoru. Kdo je mým Bohem s velkým či malým B? Nebo co je pro mě v životě tou nejvyšší hodnotou? A je velmi důležité, nejenom, že to vědět u sebe, kdo je mým Bohem, ale také to vědět o mém partnerovi. Protože pokud má dojít ke skutečné blízkosti, ke skutečné intimitě ve vztahu, tak na úrovni hodnot je to jedna z hlubších úrovní toho vztahu. A pokud si rozumíme na této úrovni, máme tam, máme tam zhodu a harmonii, tak je to velký vklad do celého vztahu. Druhou oblastí je charakter. Opět, charakter předurčuje úroveň intimity ve vztahu. Charakter buď dává partnerům důvěru, anebo vzbuzuje nedůvěru. V otázce charakteru té druhé osoby, ale i mého vlastního, není kompromisu. Otázka je, jestli vzbuzuje ten druhý důvěru, moji důvěru, jestli má moji důvěru, jestli si ho mohu vážit, jestli si ho dokážu představit jako otce či matku svých dětí, na charakteru záleží. Třetí oblast jsem nazval emoce. Je dobré se poznat navzájem i emocionálně. Jak jsme emocionálně poskládáni. A také, jaké jsme zažili určité emocionální. Konflikty, zranění v našem dosavadním životě. A nemyslím tím nějaké drobné věci, ale častokrát jsme narazili, častokrát jsme prožili nějaké trauma, nějaké zranění. Může to být v rodině, u rodičů, sourozenců, může to být ve škole, může to být v předchozích partnerských vztazích, může to být někde jinde. A otázkou je, zda jsme vypořádáni s těmito kolizemi v minulosti. Zda jsme se s nimi vypořádali například tím, že jsme odpustili té druhé osobě. A je dobré a důležité znát emocionálně, kým je ten druhý člověk. Čtvrtou oblastí je oblast komunikace. Ta je velmi důležitá, když se totiž dají dohromady dva jedinci a vytvoří blízký vztah, tak se sejdou dvě různé, dva různé rodinné původy, dva, dva různé styly života, dva různé katalogy životních zkušeností, osobních zážitků a podobně. A bez schopnosti komunikovat, porozumět té druhé osobě, se nikdy nemůže vytvořit uspokojující hladina intimity. Neschopnost komunikace je podle psychologů nebo terapeutů hlavním důvodem máželských problémů. Například Terry Schulz eh, eh, podnikl výzkum, ve kterém bylo 30 000 žen. A v tomhle průzkumu jenom jeden problém byl častější než konflikty mezi partnery ohledně peněz. A tím tou oblasti byla komunikace, špatná komunikace. I když mnohé z těch žen si svého partnera původně vybrali na základě fyzické přitažlivosti, tak pokud by se měli rozhodovat znova, tak tím rozhodujícím faktorem by bylo umění komunikace. Komunikace je proces sdílení informací s jinou osobou tak, že ta druhá osoba Porozumí tomu, co říkám. Komunikace zahrnuje samozřejmě mluvení, naslouchání a porozumění. Naslouchání je tou nejtěžší složkou z těch tří. Jistě, že někteří jsme extroverti, jiní jsme introverti, někteří mluvíme více, někteří mluvíme méně. Důležité je, i když jsme introverti, abychom vůbec měli o čem mluvit se svým partnerem. Komunikace je velice důležitá věc. Občas mě Danka říká, Joško, mluv se mnou, proč nic neříkáš? Proč se jenom zahloubaný ve svém vlastním světě? Danka prostě nechce jenom, abych sdílel s ní informace, ale ona chce vědět, o čem přemýšlím. Chce vědět, co cítím uvnitř. Pro intimitu nemůžu to dost zdůraznit, je komunikace absolutně zásadní. Bez ní není možné mít zdravý vztah, vztah lásky. Komunikace je umění, kterému se učíme, kterému je možné se učit, ve kterém se můžeme zlepšovat. U komunikace nemůžu říct, já jsem prostě takový. Komunikace je možné se učit. Je to úžasný vklad do jakéhokoliv vztahu, nejenom partnerského. A pátá oblast kompatibility jsem nazval kouzlo. <kým> Je to přitažlivost fyzická, přítažlivost osobnostní. Myslím, že takový vztah, který by byl založený na porozumění v těch předchozích oblastech, ale ve kterém by takzvaně nepřeskočila jiskra, tak by mu něco podstatného chybělo. Nemusí jiskra přeskočit i hned, ale dřív nebo později musí přeskočit, protože bez ní by bylo nemoudré vstupovat do maželství. Takže to bylo pět oblastí kompatibility, to byly některé tři typy lásky, to byly některé problémy a úskalí naší kultury. Které působí zmatek v pojmech ohledně lásky. A jsme na tom dobře časově, takže můžeme zařadit bonusový materiál. Tak, tohle je zdarma. Bonus. Za prvé, nehledej dokonalého partnera. Nehledej dokonalou partnerku. Proč? Protože neexistuje. My bychom někdy nejraději někoho, kdo je chytrý, kdo je velice vtipný, kdo je duchaplný, kdo je hodný, kdo je zároveň typ, takový typ modelky. A takový člověk neexistuje. Nehledejme dokonalého partnera, protože o tom to vůbec není. Láska není o tom, co já dostanu, co já přijmu, ale o tom, co můžu poskytnout. A já dostanu nakonec, když budu takhle zaměřen, tak přijmu mnohem víc, než to, co jsem poskytl. Hledáš dokonalého partnera? Nehledej. Definice úspěšného chození za druhé. Myslím, že máme velké štěstí, že žijeme v kultuře, kde existuje institut chození a dvoření se. Poznávání se před tím, než dojde k rozhodnutí uzavřít manželství. Jiné kultury tuhle výsadu nemají. Chození je definováno tím, že se navzájem poznáváme bližším způsobem než jenom přátelé abychom rozhodli otázku, zda chceme spolu strávit zbytek života. Takže, co je to úspěšné chození? Úspěšné chození nastane tehdy, když se po období vzájemného poznávání se rozhodneme uzavřít manželství, anebo úspěšné chození nastane tehdy, když se po období vzájemného poznávání se rozhodneme se rozejít. To je úspěšné chození. Za čtvrté, neberme tragický, když to nastane. Když s někým chodíme a rozejdeme se. Když se s námi třeba ta druhá osoba rozejde. Nás to mrzí, nás to bolí, což je pochopitelné, ale nenechme se ovládnout hořkostí. Nenechme se ovládnout obvinováním. Pokud se s tím máme problém vypořádat, tak je to dost možná proto, že jsme od toho vztahu měli špatná očekávání. Dost, dost možná jsme na tom vztahu položili celé naše bytí, celou naši hodnotu jsme na to postavili, celou naši identitu, tedy věci, které nám druhý člověk stejně nemůže poskytnout. Tyhle věci může unést jenom Bůh. Jenom Bůh může unést celou tíhu našeho bytí. A On mě miluje dokonale. Miluje mě bez podmínek. Tak já vám moc přeju poznání a další poznávání toho originálu lásky. Toho miluj tě tečka. A zároveň vám přeju, abyste byli obdařeni tuhle touhle láskou, abyste ji zakusili. Abyste našli toho správného, tu správnou životní partnerku, správného životního partnera. Abyste s ním mohli vytvořit blízký vztah bezpečí. Abyste ho milovali a tečka. To vám přeju z celého srdce. Tak to bylo vše. Jsou-li nějaké otázky? Můžeme k ním přistoupit. Tady jedna otázka a ta říká, hodně se v té diskuzi řeší láska na sociálních sítích, takže možná ta otázka může znít, mohu tak člověka opravdu poznat na sociálních sítích? No, já jsem stará škola. Já bych řekl, že, že opravdu ne. Do určité míry určitě. Ale sociální sítě mají. Eh, oni odráží tu tvář, kterou já chci vystavit. A to je potřeba si uvědomit. Oni neodva, neodráží člověka takového, jaký je, ale takového, jaký se nám chce dát poznat. A aby jsme poznali člověka takového, jaký opravdu je, to znamená tu jeho skutečnou vnitřní tvář, tak to vyžaduje něco více než jenom virtuální kontakt na sociálních sítích. Děkuji za pozornost, loučím se s vámi.